Ve středu 19. února proběhlo od 15 hodin ve velké zasedací místnosti Městského úřadu Hlinsko školení pro zájemce o dotace z programu rozvoje venkova. Místní akční skupina Hlinecko vyhlásila 5. února čtvrtou výzvu k podávání žádostí o dotace z programu rozvoje venkova. Celková výše dotace je více než 1,7 milionu korun. O dotaci mohou žádat zemědělci, malí a střední podnikatelé a živnostníci. Termín podání žádostí na své záměry v oblasti nákupu zemědělské techniky, včetně vybavení pro zpracovatelský průmysl a strojů nebo vybavení pro podnikání, je do 9. března 2020. Ve středu 19. února proběhlo od 15 hodin ve velké zasedací místnosti Městského úřadu Hlinsko školení pro zájemce o tuto dotaci. Účastníkům semináře byl vysvětlen postup podávání žádostí a jejich příloh.